Dobrý den, já jsem Robert Pata a pokud hledáte dům s velkou zahradou, pak jste tady správně. Nacházíme se ve Středočeském kraji, zhruba 20 km od Říčan směrem na východ, v obci Oleška. Který vám dnes ukážu, je částečně zrekonstruovaný. Má 3 pokoje, koupelnu a toaletu. Mě osobně ale nejvíce oslovila půda, která na úpravy teprve čeká a kde si můžete zřídit další útulné pokojíčky. Je zde naprostý klid. Pozemek má přes 1000 metrů. A kromě domu je zde ještě stodola a původní sýpka. Jak tyto objekty využijete, bude jen na vás. Ať už si ve stodole uděláte dílnu, nebo si tam dáte kulečníkový stůl. V sýpce můžete udělat klubovnu s vinotékou, což se díky původnímu sklípku přímo nabízí. Autem odsud do Prahy dojedete zhruba za 45 minut. Na druhou stranu do Kolína to trvá necelou půl hodinku a stejně tak do Kutné Hory. Díky za váš čas a za pozornost. A pokud se vám dům líbí a chcete se na něj přijet podívat naživo, tak mi napište nebo zavolejte, já vám pošlu kompletní informace a domluvíme se spolu na termínu prohlídky. Mějte se krásně, na viděnou.